Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, kde mám svoji novou zákaznici, z které se stala také kamarádka. Jmenuje se také Péťa a dělali jsme tyto zdobené nechtíky velmi jednoduché, jenom se Simple Gelem Ice, s drobnými vlastně čárkami a ozdobenými kamínky. Tyto nechtíky byly na přání, takže jsem se snažila vyhovět. A teď už vlastně budeme doplňovat starou modeláž. Nejprve jsem si tedy kleštičkami sundala kamínky. Kamínky vydržely celé 3 týdny, byly velmi dobře zakomponované do stavebního gelu a poté vlastně ještě zatopovány. A opravdu jsem měla co dělat, abych kamínky dostala dolů. Což bylo úplně super, protože zrovna Péťa mi říkala, že má problém s kamínky, že jí to nikdy na nechtíkách nedrželo a nevydrželo. Takže jsem měla velkou radost, že tentokrát kamínky vydržely celou dobu modeláže. Péťa ke mně chodí krátkou dobu, je to zhruba 4 měsíce, co ke mně chodí na nechtíky a je velmi spokojená, což jsem moc ráda. Takže jsme se pustili do sundavání starého materiálu. Já jsem si tady vzala karbidovou frézku s černým označením a sundáváme starý materiál. Tuto frézku jsem zvolila právě proto, že tento materiál, vlastně Simple Gel, není tak strašně tvrdý, jak třeba akrygely nebo různé jiné stavební gely. Tudíž tento gel je něco mezi bází a gelem a jeho konzistence i po vytvrzení není příliš tvrdá. Je to jednofázový gel, který má takové pružné vlastnosti, a proto ho vlastně miluji a celou dobu s ním nově pracuji, skoro u všech zákaznic. Právě pro jeho dobré přilnavací schopnosti, pro jeho vlastně vlastnosti, že nemění tvar, nejsou příliš pružné, vlastně nechtíky zpevní, ale také dobře a vlastně se přilnává k přírodnímu nehtu nebo k podkladové bázi, kdy s tím mám velmi dobrou zkušenost a odchlipy se tvoří opravdu minimálně. Takže touto černou karbidovou frézkou se vlastně snažím sundat top a staré zdobení a samozřejmě také ponížit tu starou modeláž. Každá vlastně z těch mých zákaznic má jiný tvar nehtových lůžek a tak vlastně zrovna Péťa má takový tvar, kdy opravdu toho stavebního materiálu dáváme minimum. Je to opravdu jenom malá slzička materiálu a snažíme se pouze v tenké vrstvě vlastně zpevnit ten přírodní nehet. Péti ta špička mírně padá dolů, takže se vždy snažím materiál, který dobře drží na špičce nehtu nebo chcete-li na volném okraji, a nechávám větší množství toho starého materiálu, abych nemusela příliš zvedat. Poté si vlastně pilníčkem upravuju volný okraj, kdy si vlastně mírně zvedám tu špičku, aby nám ten nechtík nepadal směrem dolů. A zároveň dávám pozor, abych si nepropilovala boční nehtové valy, aby nám krásně plynule navazovaly až vlastně do středu volného okraje. Takže takto si vlastně vizuálně upravím tvar, kdy si poté vlastně upravím ty nehtové boční valy, abych tu špičku mírně zvedala a vytvořila takový ten moderní tvar mandliček. Poté si pilničkem upravím i vlastně celkový povrch té staré modeláže, kde mohou se odkrýt ještě nějaké drobné odchlipky a zároveň vlastně si uhladím tu starou modeláž, aby mi tam nezůstávaly nějaké tahy od frézky. Poté si opráším a začnu s opracováním kůžiček. Jak dobře víte, tak používám korund. A tímto korundem vlastně, když si nastavím otáčky 3 až 5 tisíc, aby nebyly příliš rychlé, ale také, aby nebyly příliš pomalé a nezastavovaly se mi při práci. Takže tímto korundem si napřed vyčistím nehtové boční valy, kdy tou hranou vlastně se zbavím té zrohovatělé kůžičky a tam, kde jsem se třeba nedostala frézkou nebo pilníkem, si ještě vlastně dopracuju tu starou modeláž. Snažím se vlastně si opracovat veškerou zrohovatělou kůži nebo větší část zrohovatělé kůže, kdy Péťa pracuje ve zdravotnictví, takže nemá příliš namáhavou práci, kůžičky nemá příliš tvrdé, takže opravdu jenom doladím takové vlastně drobné kousíčky zrohovatělé kůže.
U hlavního nechtového valu si vlastně vyčistím kutikulu, která bývá přilepená na nechtíku. Je to taková ta nadnechtová blanka, kterou si vlastně potřebujeme odstranit, aby jsme na tuto nadnechtovou blanku, která je pružná, je to taková vlastně tenká kůžička, která nám odrůstá vlastně z nechtového kořene, takže si odstraníme, aby se nám na to nepřilepil stavební materiál nebo podkladová báze a netvořily se nám odchlipy. Takže si vlastně ten korunt víceméně položím na ten nehet, abych vlastně kůžičku neopracovávala tou hranou toho korundu a nevytvořila si takové rýhy v přírodním nechtu, tudíž abych nepropilovala ten přírodní nehet. Pokud ten korunt položím, tak si krásně opracuju nadnechtovou blanku, zároveň si zhrubím vlastně přírodní nehet, naruším si ho tak, aby mi tam dobře držel nový materiál. Po opracování si zastřihnu přebytečné kůžičky, nesnažím se nějak drasticky prostě zkracovat. Když tam někde nějaký ten kousíček zůstane, tak je to vždy lepší, než abych kamarádku nebo zákaznici zranila. Takže se snažím opravdu těsně kolem nechtového valu, ale opravdu se snažím jenom tou špičkou nůžtiček odstraňovat takové ty přebytky. Pokud se nám nelíbí zbytky vlastně kůžiček, které jsou takové bílé, tak samozřejmě můžeme použít různé silikonové nástavce nebo diamantové nástavce, kterými si můžeme kůžičku dohladit. Tím, že má Péťa celkem jemnou kůži, tak já už jsem se nesnažila nějak drasticky vyšisovat tyto kůžičky, aby tam nebyl ani milimetr přebytečné kůže, takže jsem to nechala být. Já jsem si omyla nechtíky dezinfekcí, abych se zbavila přebytečného prachu z kůžiček nebo z pilování a teď už nanášíme tekutinky. Jako první tekutinku nanáším Nail Prep, potom jsem si opravdu jenom na odrosty použila kyselý primer, protože Péťa často nosí gumové rukavice, tudíž jsou nechtíky ve vlhku. Takže pro jistotu nanáším ještě tento kyselý primer, aby nám naleptal vlastně přírodní nehet a modeláž nám dobře držela i vlastně v mokrém prostředí. A teď už si budeme nanášet pevnou čirou bázi, protože tato pevná čirá báze má velmi dobré přilnavací schopnosti, takže tuto bázi si kápnu na paletku a opravdu ve velmi tenké vrstvě se snažím potáhnout celou plochu přírodního nehtu. Samozřejmě ten přírodní nehet, ten odrost, tam se snažím vícekrát štětečkem přejet, aby jsme vmasírovali tuto bázi do přírodního nehtu a ona se nám krásně s tím přírodním nehtem propojila. Protože má Péťa pružné nechtíky, tak samozřejmě jsem zvolila tuto bázi, která je pevná, ale zároveň pružná. A je to takový mezičlánek mezi tím stavebním gelem a přírodním nehtem. Opravdu s tím mám velmi dobré zkušenosti, kdy ty odchlipky jsou minimální a modeláž velmi dobře drží. Zamezujeme tím vlastně tomu, aby se tvořily ty odchlipy, aby se nám vlastně pod modeláží usazovaly nějaké nečistoty. Takže po vytvrzení této čiré báze, kterou vytvrzuji zhruba 1 minutku, vlastně na všech prstíkách, protože dáváme velmi tenkou vrstvičku, už nanášíme opět Simple Gel Ice Pink. Tato barva je velmi jemná a svojí vlastně ledovostí je taková nezvyklá a budí takový velmi jemný dojem. Takže napřed si opět vlastně tenkou vrstvičkou orámu celou plochu nehtu, potom si nabírám takovou tu kuličku, kterou rozmodeluju po nehtu. A proto, aby mi gel nezatékal, vlastně nanáším pouze tam, kde jsem si 100% jistá a teď už vlastně takovým tenkým štětečkem, kterému říkáme detailer, si dotahuju nechtové valy, ať už hlavní nechtový val nebo ty boční, aby mi krásně gel zabalil celou plochu přírodního nehtu.
Poté si vlastně ruku otáčíme a tím, že ten gel stéká do středu nehtu, tak se snažím si vytvořit vlastně pomyslný apex, kdy se nám ten gel krásně rovnoměrně slije do toho středu nehtu. A poté, když ruku zpět otočíme, tak si jenom zkontrolujeme, zda ten gel opravdu krásně se vyrovnal a dáváme do lampy. Opět tyto gely, protože jsou jen mírně pigmentované, vytvrzuju 1 minutku. Mám to tak krásně propočítáno, abych nepřekročila celkovou dobu vytvrzování u všech prstíků. Tak to samozřejmě pokračuju u všech prstů až po paleček. A většinou po vytvrzení tohoto stavebního gelu si stírám výpotek, protože z těchto stavebních gelů bývají ty výpotky takové husté a potom se mi hůře nanáší barevný gelak, kdy se ve výpotku barevný gelak velmi rozpíjí. Tak z toho důvodu vlastně si stírám výpotky, aby se mi gelak následně nerozpíjel po nehtíku. A vlastně Péťa si zvolila červený gelak, kdy měla náladu na krásné sítě červené nehtíky. Donesla si předlohu, a vlastně kdy budeme spolu utvářet takové prstýnky z kaviáru a z kamínku. Toto zdobení je samozřejmě velmi jemné a tím, že se jí osvědčily zakomponované kamínky, kdy jí vydržely celé 3 týdny, tak mě poprosila o toto zdobení. Já jsem samozřejmě velmi ráda souhlasila, protože mám ráda práci s kaviárem a s kamínky a jsem ráda, že některá ze zákaznic nebo z kamarádek si toto zdobení vybere. Takže, jak jsem říkala, po vytvrzení všech prstíků si stírám výpotek. Já výpotky stírám dezinfekcí, nestírám cleanerem, abych příliš nedráždila pokožku a vlastně kamarádek. A teď už se vlastně pustíme do nanášení barevného gel laku. Péťa si zvolila barevný gel lak od firmy Arteclavo, který má krásnou vlastně světle červenou sytou barvu, kdy opravdu tento gel lak velmi krásně kryje už v jedné vrstvě. Takže já opět si nanáším ten gel lak jenom tam, kde jsem si 100% jistá. Kapičku jsem si kápla na paletku a vlastně detailerem si dotahuju boční nechtové valy a hlavní vlastně nechtový val, tak aby mi gel lak nikam nezatékal, protože hlavně u té červené barvy, to jsou takové ty barvičky černá, bílá a červená, a pokud přetáhnete nebo vám gel lak zateče, tak to jde opravdu strašně moc vidět. A tyto gel laky se i špatně otírají pro svou silnou pigmentaci a pak máte třeba prstíky hodně černé kolem dokola nebo hodně červené podle toho, jakou vlastně používáte barvičku. Tak já proto, abych se tomuto vyhla, abych měla vlastně nehtíky krásně zabalené, ale aby mi gel lak nezatékal, tak vlastně proto používám tento detailer. Osvědčilo se mi to u spousty kamarádek, u kamarádek, které ke mně chodí dlouhodobě 3 a více let, tak tam už někdy detailer ani nepoužívám, protože už umím dokonale kopírovat vlastně i štětečkem z gel laku jejich nechtové lůžko nebo celkově tu modeláž. Takže jsou případy, kdy už nepotřebuju dotahovat detailerem, ale tím, že Péťa ke mně chodí a vlastně chvilku, protože 4 měsíce je opravdu velmi krátká doba, kdy jsme spolu vlastně udělali pouze několik modeláží, tak tam si pořád ještě nejsem jistá. A hlavně také tím, že používáme tyto syté barvičky a u těchto sytých barviček jde velmi brzy vidět odrost, tak se snažím právě o to, abych důkladně dotahovala k tomu hlavnímu nechtovému valu, abych opravdu dotahovala až k těm kůžičkám, aby ten odrost nešel vlastně příliš brzo znát. Na prstíkách, kde nebudeme vytvářet vlastně prstínkový efekt, jsem si nanesla top. A samozřejmě, že používám naše top tekuté sklo, protože nehtíky s tímto topem vydrží opravdu velmi dlouho krásně lesklé. Takže nanáším takovou střední vrstvičku, nikdy nenanáším tohoto topu tenkou vrstvu.
A top by se měl nanášet ve střední vrstvě, aby vám vlastně krásně ucelil a udělal takový ten wow efekt vlastně toho tekutého skla na nechtíkách a vypadalo to opravdu dlouho krásně. Takže jsme si zatopovali a vytvrdili. Na prstíku, kde budeme vlastně vytvářet prstinkový efekt, jsem si vzala stavební gel, kterým jsem si namalovala vlastně tenký proužek tohoto stavebního gelu a do něho vlastně usazuju do středu kamínek. Kamínek jsme vybírali trošičku větší, aby to budilo dojem vlastně toho prstínku, ale ne tak velký, aby zbytečně moc nevyčníval a nedávali jsme mu vlastně prostor pro to, aby nám brzy upadl. Protože víte, že ty vystouplé věci tak při té práci a manipulaci s nechtíky mají tendenci nám špatně držet. Takže do toho gelu vlastně takto usazuju ten kamínek a po obou stranách kaviár. Samozřejmě se snažím, aby ten kamínek byl ve středu nechtu a poté usadím kaviár. Až si usadím všechny kaviárové kuličky, tak vlastně si snažím vyrovnávat ten celkový design, aby se nám kaviár nerozjížděl do stran, ale aby budil takový ten řetízkový tvar. Takže po usazení vlastně všech kamínků a kaviárů dáváme vytvrdit do lampy. Tady vidíte, jak si stavebním gelem maluju ten proužek. Nesnažím se o příliš vysokou vrstvu, protože čím vyšší vrstva toho gelu, tak tím víc vlastně budeme mít tyto věci vystouplé a vyloženě se snažím jako zlatník usazovat a trošku pod tlakem zatlačit ten kamínek i ten kaviár do toho gelu, aby opravdu nedržel jen na povrchu, ale aby nám opravdu zapadl. Může to možná trošku budit dojem utopeného zdobení, což třeba zákaznice nebo kamarádky tolik nevnímají, oni jsou spíše spokojené, když jim toto zdobení opravdu vydrží 3 týdny. Bez toho, aniž bychom ten vzor trošku neutopili nebo opravdu nezasadili do něčeho, kde to bude opravdu velmi dobře držet, tak se mi velmi často stávalo, že to zdobení nedrželo. Já jsem třeba často vídala takové ty ukázky zdobení, kdy vlastně to zdobení usazovali děvčata pouze do topu. To jsem samozřejmě zkoušela taky, ale toto zdobení nikdy na nechtu nevydrželo déle než týden, což je velmi krátká doba. A potom byly vlastně kamarádky velmi zklamané a už toto zdobení vlastně ani nechtěli, takže jsem si od jiných vlastně youtuberek, nechtařek, které natáčí tyto vlastně modeláže nebo toto zdobení v takových vlastně krátkých ukázkách nebo v celém videu s nechtovou modeláží okoukala, že vlastně toto zdobení zakomponovávají do stavebních gelů a že s tím mají velmi dobré výsledky. No a po vytvrzení vlastně tohoto zdobení nanášíme top. Snažím se ho nanášet napřed v tenké vrstvě, tak abych si pokryla celou plochu nechtu a samozřejmě, aby nám top nezatékal. A potom si vlastně fixuju ještě to zdobení, kdy vlastně přijde na řadu i detailer, kterým se snažím dotahovat hlavně ty boční nechtové valy, protože jsme se snažili kaviár dávat až do těch boků, aby to opravdu vypadalo hezky. Takže tím tenkým štětečkem se snažím dotáhnout ten top k nechtovému valu, aby jsme zabalili tu modeláž, ale aby ten top nikde nezatékal. A samozřejmě dotahuju i ty boky vlastně kolem toho kaviáru, aby jsme měli vše krásně zatopované a nezačala se modeláž odlupovat. Takže takto jsem postupovala stopem u všech prstíků, kde jsme dělali toto zdobení. A tady si trošku otírám, protože vlastně nám ten top v té střední vrstvičce začal trošku zatékat, takže opravdu velmi rychle otíráme a pak dáváme vytvrzovat do lampy, protože ta střední vrstvička má pořád tendence téct a téct a téct. A nebo otočit ruku a počkat si, až vám ten top nateče do toho středu nechtu a dávám prostor pro to, abyste si s tím mohli pohrát a doladit veškeré detaily. Top jsme vytvrzovali necelou minutku,
protože top tekuté sklo nemá rád, když ho příliš přetvrzujeme. Tento top se vytvrzuje vlastně 45 sekund až 1 minutu. No a závěrem jsme provedli samozřejmě masáž. Masáž si vlastně všechny kamarádky a zákaznice velice chválí a říkají, že opravdu odchází s odpočinutými a hezkými rukami. A to je ode mě pro dnešek všechno. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše sdílení, lajky a komentáře. A pokud máte jiný tip na toto zdobení, jak ho provádíte, napište mi prosím dolů do komentáře. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, přeji krásný sluníčkový víkend neboli neděli a zatím papa.